Yeah, so they just lost my preparation. At this point, I already have all of it. Okay. I don't know anything in this position after A6. I know one game ground in Giri, in Qatar. Giri played also A6. But Giri played Bishop B7. And after Knight B5, I didn't know. Giri played. Takže máme tady Michaela Možarova, který ukáže partii se svým soupeřem dnešním. Partie skončila remízou, tak je fajn, že přišel, protože byl jasný favorit. Říká, že se připravoval, ale tak A6, čas jezde z D5 je pro něho novinko, do doby vlastně nic neznal. Znal pouze partii Kramnik Giri, kde černý hrál střel z B7. Bishop B7 is the only move. Knight D4 is a very trick move. And here I still consider Bishop B7 as the best move. I hope to play B3. B3 and with some compensation. G5 square. Takže tady na vysvětlo, o co vlastně jde, že ten bílý opětoval pěšce, za jedno má aktivitu, černý má špatného střelce na B7 a celá myšlenka toho B3 je v tom, že vlastně černý má slabé pole CT. Takže už není černé střelce a poslední koně CT. Proto si myslím, že střelec D7 je nejlepší tak. Party ale přišlo vězde z D7 a teď přichází krásný tak bílého. I hope that he will play Knight D7, because I know that Knight D7 will be very good for white. Knight D5 and here, King J2 is losing immediately after Bishop H3. King J8, and Bishop H3 is winning immediately. And like just resigned, because Knight D7, Knight D6, and they are made only 6 times. I thought that King D7 is the best move, I think, in this position. E4, just E4, E5, E4, Knight F6, E5, Knight F5, and Bishop H3. And then F4, yes, it is initially. Maybe 24, maybe. Yes. Takže jak jste viděli, teď se bavíme o tom výstupu, jsem se ho ptal na obě dvě varianty, král G8 posl H3 okamžitě prohrává, král E7 a bílý má jiný cedlu, černý šach král E8. So, Queen F6, and here, missed Grandmaster's 2 pack, go for the it's offered a very good duration. Bishop takes d5, knight c7. Knight c7, take on a8, and cd5, knight c7, king somewhere, f7, take on a8, and then ab5. And this is completely useless. Tady sedící, slavící, nevím, co tady dneska dělá, mistr Stupak ukázal svému kamarádovi, že měl zahrát třeba B5, dát tu vidličku a zahrát AK B5, kdy černý nemůže brát na B5 kvůli vysícímu střelci a dle jejich slov stojí bílý absolutně na líně. To je teda názor tady kolegu. Já je trošku poškávný, že tam se, že odjáš bubble. Can you explain why white is just winning? I will just try to play some few moves. Because I'm not playing here. Just show.
Будем делать яшек в прошлом месте. Лукей Сикс. Вы забили. Еще без 7. Еще без 7. Лукей 7. Лукей 8. Maybe let them hold some. But maybe a bit. Three points will work against two like this is good. Material advantage. Takže říká, že prostě jsou to tři pěšky, běžat tři pěšky do těch dvěma figurám a že by to mělo být prostě vyhrané. Čím zase se dá souhlasit. A uděláme se dál, teda partii přišlo a ještě. I play the E4 immediately, and of course I don't have to choose, but I'm not sure. Any other move is losing, for example, Queen E6 takes. Black cannot take on D5 to the opponent because it's rook E1. Yes, play Queen F6 and then I prepare to rook E1, King D8 and Bishop D5. Bishop D5 takes D6. Yeah, I think this will jump it rolling. Takes and AD5 and rook coming to A7. Takže právě on říkal, že třeba jdu tak koncerci, který se stal v partii, protože říkal, že každý jiný tak prohrával, ukázal tuhle krásnou variantu, kde je evidentní, že všechny bílé figurky hrajou, černý král, celý hru, to by mělo být jednoduše vyhraný za bílého. So Knight C3 is very strong. Actually, I will be able to play Knight C7 and I must only move. Indeed. If I played because if I play Bishop F4 check, for example, I don't like Bishop D6 now. Bishop D6, E5, just take with Knight, take. Rook E1, Queen C5 or Queen C6, I didn't see anything. For a moment, Black is in format. Rook E6. And the second is for takže vlastně vidíte, proto vzal na B5, říkal, že vlastně tuhle variantu nehrál kvůli tahu, že vlastně ten černý vrátí figuru, má pěstce více a ještě vysí, může na C5 nebo na F6 a vlastně ještě vysí na C3, králi v bezpečí už a rázem vlastně ta pozice vypadá dost jako bezperspektivně. Tady jenom informace pro fanoušky českého šachu, Viktor Vlásnička vyhrál, takže doufám, že si najde čas. Podívá se za náma, ale super. Takže budeme dát party, proto vlastně vzal na BP. Before, I thought that my pawns go. G6, before, G8 is the move. Because if F5, G takes, F5. G5. And then C5, yes. Yeah. And Bishop becomes really strong. Takže obrané říkal si, že ta hlavě na těch pěšců, že to se to rozbalí, ale přišel velmi silný tak věžka a vzpomněl, kvůli tomu jenom, že král hájí. Kineš má nás profilaktik. Kineš ovu z profilaktik. So here, if after fight, yes, you bet. Take, and C5. Very pleasant. That's why I just play, position in this position, because I think he has three pieces, the minimum pieces.
and I will very active. I was pushing my pants. Takže ukazuje, že ten tak Praha 1 černého, tak tam 8 byla profilaxa a říká prostě, že černý má figuru víc, tak musí samozřejmě se pokusit ty pěsta rozbalit, ale na druhou stranu musí být hlavně opatrný, protože černý, jak vidíte, ta možnost po tom celé je velmi silná, ten král je slaboučký, bílého a černý má figuru víc, takže se to trošku klidu a moc si ale evaluation of the position. Yeah. Takže říkáš, že se to bude hrát, bude to nejasný. Mr. Before is also problematic from Rook G2. I know that she's gonna play D5, so this is D5. Now Bishop on A8 is a bit stupid for a moment. Takže zase, střelec E4 profilace proti věžka G2 nebo a proto vlastně říkal, že evidentní tak kůň D5 a teď to vzal a už mohl zahrát F5, teď je jasný problém toho černého, tam je bělokolný střelec na A8. To když vyřeší, tak jako pak to určitě dobře, uvidíme, co proběhlo. Takže jsem chtěl být zase aspoň jednou lepší než velmistr, ale bohužel dáma a pět mě ten můj stroj nepomohl, nedovolil zahrát, protože je to samozřejmě vazba, takže běžá šest. Takže bohužel zase budu čekat týden, jestli se pod někdo nechá nachytat. Takže on říkal, že dáma a pět nepočítal přes to týden. Takže černý zahrál střelec krát D4. So, this moment F6, and then underestimated the queen G6 move, but maybe I could play just bishop of 4 or E6. E6 or bishop of 4, yeah, it doesn't matter. Good idea of E6. And E6 is good idea of bishop of 4. The idea is to put pawns on light squares. And blockade is that can not protect this pawns as in the game. So I didn't see good for black. But I thought that I am winning. Takže tady vypadá, že černý bílý mohl zahrát buď E6 nebo střelec F4 s myšlenkou dát pěšce na bílé pole a říkal, že nevidí možnost. Máme tady Viktora, díky, ještě chvíličku jenom. Říkal, že nevidí tak černého, ale že prostě nebo střelec F4 nebo E6, ale že vlastně podceně tak dáma G6. So F6 and of course I blundered. This rook G7 move. And bishop C2 is coming. E6 is the only move because he threatened to take on F7. E6 is the only move. If queen E6, just taking on A4. If E6, queen E6, just taking on A4. I mean, so bishop C2. Bishop C2, Queen G3 is on the move. Good idea. Bishop C2 is on the move. If black captures on G3, white is okay because Rook A7, Rook A8, at least I will win the dark squad. Takže říkají tady, že do pozice by měl být v pohodě, že minimálně by měl dobrou figuru zpátky. Takže přišel krápen 7. And here, Rook A7 just forced draw. And then the move is losing.
from abroad.